měla tu kapuču, co se zapínáš nahoru. Bych se takhle zapla, takhle bych se sama mluvila, jenom tak. Vítám vás u dnešního videa, dobré ráno. Já jsem tady opravdu jako v té největší fresh podobě. Dneska je teda den po tom, co jsem přijela z Prahy. Konečně jsem normálně dospala celou tu náplavku. A chtěla bych vám tady tímhle všem moc poděkovat. My s holkama jsme se shodli na tom, že to ani nejde popsat slovy, co jsme tam zažili. Byli jste všichni úžasní, jsme hrozně rádi, že vám chutnalo, že jsme prodali všechno, že nic nezbylo a že jsme viděli tolik z vás. No a já doufám, že se zase brzo na nějaký akci potkáme. Každopádně dneska už je normální den, už se budu stravovat normálně. Upřímně po té náplavce už jsem taková, prostě už toho mám plný zuby a chci si dát zase něco zdravýho, takže hned včera jsem byla nakoupit prostě ovoce, zeleninu a konečně dneska si dám zase pořádnou dávku něčeho takového fresh. No a budu uklízet. Ale musím teda takhle jako veřejně před všema pochválit mého bratra, úžasného, s kterým bydlím, protože já jsem se vrátila do bytu, který vypadá úplně stejně, jako když jsem odjížděla. Není to, prostě víte, že když někam odjedete, tak prostě se bojíte toho, jak to bude vypadat, když se vrátíte. Ne. Tady je to prostě všechno úplně jako tip-top, tak jak to bylo. Já jsem prostě nejvíc spokojená, co můžu být. No a teď si budu udělat snídaní a uvažuju, že udělám nějaký smoothie, ale nemám domácí mlíko uvařený, takže to bude z vodu, ale nevadí, nevadí, uděláme smoothie. Tak banány zde, já použiju takhle jeden. A mlíko teda nemám, ale mám tady takovýhle jeden jogurt od Alpra, takže ten tam hodím a trošku vody, tak snad to bude krémovější díky tomu. Ještě vočky. To pamiluju takhle vždycky s banánem a s mlíkem. Jak jsem teď nebyla doma, tak jsem vám zapomněla na olpůj. Tady je teda moje dnešní snídaně. Ještě jsem si do toho ke konci přidala lněný semínko namletý a acai prášek. Takže to je takový trošku narůžovělý, no a já jdu do toho. Mňam, chutná opět jako takový ten jogurtový nápoj. Kamču, tam je jogurt totiž, víš? Já mám dopito a jdu se vrhnout na uklízení. No jinak mi dochází tady tahle topová pasta a zapomněla jsem si v Praze koupit další. Takže dneska do DMK a vyberu tam nějakou jinou. Já mám všechno uklizeno, yes. No a za chvilku půjdu dělat oběd. Jsem si umyla hlavu, jak můžete vidět, nemám to nový modní doplněk. Ale ještě teď si dám vodu s citronem. Tady se mi vaří mlíko ve vitamilku. No a začnu dělat oběd, protože dneska ho bude jíst i brácha, až přijde z práce, takže jsem trošku musela víc přemýšlet a vymýšlet, protože chci, aby to pro něj bylo něco trošku special, ne úplně nějaká míchanice moje. A upeču teda zeleninu, mám tady mrkev, žampionky, květák a lilek a plus ještě brambory. To upeču s kořením a potom se uvidí, co k tomu, no. Tady mám teda nachystanou tu zeleninu, která půjde do trouby a teď ještě ochutím. Mám tady rozpuštěný kokosový olej. Minule, jak jsem to dělala s tím kokosovým olejem, tak to bylo úplně luxusní, takže jsem si říkala, nebudu zkoušet nic novýho. Tak dál přidám curry, trošku himalajské soli, kuličkový pepř, nakonec ještě lahutkové droždí, to tam vždycky udělá takovou dobrou krustu na to. Připraveno a šupnu to do trouby. No a teď jsem si ještě řekla, že k té zelenině. OK, uklidníme se všichni, že k té zelenině udělám karbanátky, čočka, jáhly, cibule, možná hlívu dám dovnitř, takže jdeme uvařit čočku a jáhly. Já prostě musím vlogovat mezi tím, když vitamin mixuje. Tomo! Zatím jsem si nakrájela červenou cibuli, pórek, teď tady ještě krájím hlívu. A hlívu do těch karbanátků budu dávat, protože vlastně my jsme jich s mamkou jednou dávali dosekaný a ono tam je prostě potom, je to úplně masitý ta hlíva. Já nevím, jak to jinak popsat, prostě ta hlíva je taková masitá, takže si myslím, že se to bude hodit do karbanátku. Tady je hotová směs, jsou to, je to ta čočka a jáhly. No a tady si teď udělám na trošce oleje, teda cibuli, pórek a hlívu, kterou pak smíchám tady s tímhle dohromady. Tak teď si to udělám, aby to trošinku změklo a ochutím to a prostě to bude lepší, než kdybych to tam dala syrový. A ochucovat budu solí, pepřem, uzenou paprikou a kmínem. Tak, tady máme jeden moc pěkný záběr. Už budu teď smíchávat všechno dohromady a přidala jsem ještě manmite a hořčici. Od každého takovou malou lžičku. Tady mám tu směs smíchanou a musím ji ochutnat. Z čehož nejsem úplně nadšená, ale tím, že to vařím pro brávku, tak se chci předvíst. Takže jdu ochutnat. By se dalo jít už teď? Akorát tam teda ještě přidám sůl. No a to už myslím bude hotový a teď si to akorát vytvaruju ty placičky. Tak je 11 hodin. Karbanátky nebo placky mám v troubě a teď musím jít
Teď musím odpovídat na nějaký e-maily, protože jak jsem prostě byla teď pár dní pryč, tak se mi toho tolik nahromadilo, že jsem myslela, že se z toho zblázním, když jsem to viděla. Takže teď jdu na to. Je 11:45 a jdu teda obědvat. Můj dnešní oběd vypadá takhle a ano, tady tohle zelený jsem nepřipravovala. Dala jsem si tady teda pečenou zeleninu s tím dressingem, který jsem ukazovala minule. Tady budu zkoušet ten jeden karbanátek a tady mám šišky se špenátem a ty jsou od mamky. Ty mi tady nechala, protože je moc hodná, nechala mi je tady vlastně, když jsem přijela z Prahy, tak abych neumřela hlady. No a já jsem si to dneska takhle namixovala, abych to dojedla. A jdu se do toho pustit, no. Teda ochutnat ten karbanátek na kameru, abyste jako věděli. Ale já to dneska budu mít na večeři, takže tady to je jenom takový, kdyby to bylo moc hnusný, tak ať ještě stihnu připravit něco jiného. To je výborný. A je to skvěle křupavý. Jo, tak tady si mě snad brácha nepošla do prdele. Good? Já jsem teda po výborném obědě. Oblíkla jsem se a vyrážím nakoupit, ale ještě předtím, teď se nebyla celá záběru, ještě předtím se stavím k našim a mamce tady vezu nemléko, nemléková sklenička, ale nemléko vyrobené mnou. Jaký to je, ale nemléko? No a potom půjdu nakupovat. Tak já jsem ještě nabrala mamku a vyrážím do DMka a ještě jsem chtěla říct by the way, že mám potom šamponu od Veledy úplně úžasný vlasy. Takže jestli jste četli nějaký ty reakce, že se toho lidem nevyhovovalo, tak to vyzkoušejte na sobě, protože já jsem fakt hrozně spokojená a asi si dneska koupím další, protože mám ještě jeden kupon na něj. Já jsem zpátky, takhle jsem tady sedla a říkala jsem si, že vám ukážu nějaký věci, které jsem koupila. Protože by možná mohly být zajímavý pro někoho z vás. Byla jsem v DMku a v Kauflandu. První asi DMko, to bylo nejvíc nebo hlavně nejdražšího. Mám tady zase tady tohle tužidlo, který jste viděli. Dlouho už jsem ho nepoužívala, ale už jste ho viděli v mojich videích. Je to tužidlo od Alverde a je to taková pěna prostě a dělá to krásný objem, ale zároveň to není nic agresivního jako takový, ty co znáte, prostě co tam akorát slepej vlasy. Potom jsem koupila dva sprcháče. Tady tenhle je můj oblíbený, je to zelený banán a mlíko z bambusu. Tady tenhle. A potom tady nějaká limitovaná edice od Alverde a je to rooibos a biokurkuma. Veronka miluje rooibos čaj. Takže je to limitovaná edice, takže nejlíp se kouknout někdy teď a voní prostě úplně krásně. Až přijedeš, tak ho tady budeš mít a můžeš se s ním vysprchovat. Dál tady mám mýdlo, který kupuju, máme tady v kuchyni i v koupelně, máme prostě dávkovač a obojím máme tady tohle od Alverde, hrozně příjemně voní. Potom jsem si koupila znova tady tenhle šampon, protože jak už jsem říkala v autě, tak mi hrozně vyhovuje, mám po něm fakt krásný nadýchaný vlasy. A moc příjemný, jakoby fakt takový lesklejší a vyživený. Takže za mě určitě veliký úspěch. A mají ještě asi další dva druhy, já jsem si zase vzala ten obecný regenerační. Potom růžová voda, protože mi došla. No a ještě vám tady ukážu tady tuhle pastu. Já už jsem jednou pastu od Alverde měla a nevyhovovala mi, ale myslím si, že tady tahle je nová. Tam ta předtím nebyla mátová. Takže já ji vyzkouším, protože mi došla tam ta pasta a nechci si teď kupovat tu laveru a spíš si počkám, až půjdu do Prahy a koupím si zase tu Kiss My Face. V Kauflandu jsem šla pro Take It Veggie jogurty, protože teď jsem tam byla třeba dvakrát tam neměli. No a měli poslední dva, tak jsem vzala oba a říkám, ať si jednou taky někdo zažije to, že tam bude a nebude tam ani jeden, takže jsem si vzala rovnou dva. Do zásady, kde si chci udělat třeba caciky zítra, už jsem ho dlouho neměla, mám na ní chuť. A pak jsem si vzala akorát ještě polníček, špenát a uvařenou řepu. To je všechno, já to teď půjdu uklidit, no a pak se vám zase někdy přihlásím. Je 14:30 a já si udá takhle dva pomeranče na svačinu. A jinak by the way, teďka mají úplně úžasný pomeranče v Albertu. Jmenují se pomeranče na odšťavnění a fakt jsou to nejlepší pomeranče, jaký jsem kdy měla. Já jdu teď z města z květu Lotosu. Měla jsem tam úžasný pro takovej koláček a čokoládu horkou, panebože, ta byla dobrá. Měla jsem tam schůzku. Tak vám o ní řeknu víc, až budu doma. Takže já už jsem zpátky z města a jak jsem říkala, řeknu vám takhle něco málo. Měla jsem schůzku s člověkem, já nemůžu říct ani s klukem, ani s pánem, s mladíkem, to zní divně, který si dělá vlastně takový výzkum, nebudu to nějak přibližovat extrémně, ale bavili jsme se vlastně o tom, jak YouTube bere člověku soukromí. Tímto výzkumem se vlastně snaží tady tenhle mýtus nějakým způsobem vyvrátit a snažit se spíš lidem vysvětlit, že soukromí znamená pro ně něco jiného, jako to znamená pro mě. A bylo to úžasný, mělo to teda trvat hodinu, nakonec jsme se dostali na 2 hodiny, protože bylo to skvělý. Já jsem
přesně miluju takovýhle rozhovory, když vy přicházíte na různé oblasti sami sebe a snažíte se je vysvětlit, takže bylo to úžasný. Nakonec jsem zjistila, že je i vegan, což jako vesmír funguje, prostě skvělý. A chtěla jsem tímhle moc poděkovat za takovou příležitost setkat se s takovýmhle člověkem. No a teď je 6:30, já asi tak za hodinku půjdu ještě ven, takže si asi dám večeři už teď, protože nechci potom později jíst, nemám teď hlad. Měla jsem fakt úžasnou čokoládu v tom Květu lotosu, výborná. A nějaký ten dortík, nebo ten koláček, jak jsem říkala, rou koláček, takový malinký. A teď si dám teda večeři. Musela jsem si převlíknout tričko, protože si budu dostala to dávat červenou řepu. A bílý tričko a červená řepa nejsou kamarádi. Tady tohle je moje dnešní večer. Dala jsem si tam špenát, polníček, tu pečenou zeleninu z oběda a ještě jsem si tam rozlámala jednu tu placičku, ten karbanátek a pokapala jsem to celý tím dressingem, který vám ukazuju vždycky. Ale ukážu vám ho teď ještě jednou, protože jsem ho dneska nezmiňovala, tak kdyby náhodou někdo nevěděl. Tak je to tenhle dressing, který se dá koupit normálně v Tesku. No a právě si chystám udělat si nejlepší dessert ever. Mám tady tenhle karomel z Vital Vibe. Marketka mi ho koupila na veggie náplavce, takže moc děkuju. A je to neskutečně dobrý. Náš kamarád Filip nám ho dával ochutnávat ještě s normální rotelou, jakože nutelou, tak se tam se jmenovala. Ale tohle, pane bože, neskutečně dobrý. A já si teď udělám desertík tady s tím. Já vám schválně ukážu tu konzistenci. Ah, bože, mňam, mňam, mňam. Dám si tady vločky ovesný, trošku domácího mlíka a tady tenhle zázrak. Takže můj dnešní desert vypadá takhle. A přidala jsem tam ještě kakaový boby a dva sušený fíky. Je už něco po půlnoci a já teď dostříhávám dnešní video. Chtěla bych říct, že jsem koukala na finále Robinsonova ostrova a vyhrál to Marek. Já jsem hrozně fandila, držela jsem palce, ale prostě jsem se bála, že to ti soutěžící nepochopí a že mu ten hlas nedají a nakonec to prostě vyhrál a já jsem takhle seděla u televize a nevěřila jsem vlastním očím. A hrozně se těším, až ho uvidím, až mu pogratuluju a prostě mám mega velkou radost. Takže kdo jste koukali a fandili jste, tak doufám, že to sdílíte se mnou. A já už tady tohle dnešní video ukončím. Doufám, že se vám líbilo, že se vám třeba líbil ten recept na oběd. Pokud je vyzkoušíte, tak nezapomeňte poslat fotku na Instagram do direktu nebo mě na ní označte. Takže se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa. Čau.